Pode ser, não? Jaký je vaše jméno? Kateřina. Jste žena? Ano. Cítíte se jako žena? Ano. Kolik je 1 plus 1? 2. Nebo 4? Ne. Jste žena? Ano. Lžete? Ne. Lžete teď? Ne. Jaké je vaše povolení? Projektový manažer. Žijete v Česku? Ano. Kde? V Jihlavě. Cítíte jako žena? Ano. Co byla vaše největší lež v životě? Nelžu. Dobře. Co je vaše práce? Pracuji jako projektový manažer. Popište to. Vedu projektové týmy, abychom uspokojili zákazníka v čase, penězích a v kvalitě dodávky. Žijete v Praze? Ne. Myslíte si, že jste známa? Ne. Proč? Nepracuji v showbiznise, v televizi, nikde, kde by mě mohl někdo znát. A chtěla byste být? Ne. Proč? Nemám takovou potřebu. Jaké je její vaše jméno? Kateřina. Lžete někde? Ne. Proč? Protože jsem vždycky věrná. Lžete svým blízkým? Ne. Máte polhání dobrý pocit? Nelžu, nevím. Dobře. Podvádíte lidi často? Nepodvádím lidi. Myslíte si, že máte na hru zrádce? Ano. Chtěla byste být ve hře zrádce, o něm zrádcem? Ne. Proč? Protože si myslím, že dobro zvítězí nad zlem. Jste žena? Ano. Zabila jste někdy nějaký zvíře? Ne, nevědomí. Zradíte na hradě? Ne. Budete hrát naplno? Ano. Dobře. A budete hrát bez morálních mantinelů? To nemůžu potvrdit. Proč? Protože každý má morální mantinely. Chcete být zrádce? Ne. Podvádíte lidi často? Nepodvádím lidi. Co byla vaše největší lež v životě? Nelžu. Vůbec? Ne. Dobře. Čeho v životě nejvíc litujete? Svojí nerozhodnosti. Co je vaše práce? Jsem projektový manažer. Jste v ní pišlivá? Ano, jsem. Proč? Protože vedu lidi. Myslíte si, že jste oblíbená? To neumím objektivně posoudit. Proč? To musí posoudit moje okolí. Přihlásila jste se do hry zrádce kvůli financím? Byl to jeden z důvodů. A kvůli slávě? Ne. Věříte lidem? Věřím lidem. A věříte sobě? Věřím sobě. Lžete svým blízkým? Nelžu. Proč? Protože lež si nikdo nezaslouží. Máte polhání vyčitky? Nelžu. Nemám. Umíte manipulovat s lidmi? S lidmi nemanipuluji. Lidi motivuji. Ale s kým? Lidi motivuji. Myslíte si, že jste chytrá? Myslím si, že jsem chytrá. Proč? Proč? Protože mám výsledky. Máte zkušenosti s vyslechy? Minimální. Jaké? Jako svědek. Dokážete se ve skupině prosadit? Myslím si, že se dokážu ve skupině prosadit. Jak? Umím vás lidi. Dokážete identifikovat černou ovci v týmu?
Myslím si, že dokážu. Jak? Řeč těla hodně napoví. Dokážete se podívat člověku do očí a tvrdit mu něco, co je lež? Ne, to neumím. Opravdu? Opravdu. Dobře. Zradila jste někdy někoho blízkého? Ne. Zradíte na hradě? To neumím říct. Na čem to bude záležet? Asi na momentálních okolnostech. Budete hrát naplno? Ano. Chcete být zrádce? Nechci. Děkuji vám za vaše odpovědi. Výsledky se dozvíte brzo. A vy se dívejte na zrádce a uvidíte, jak dopadne Katka. Stáhni si do mobilu novou aplikaci PrimaZone a buď stále v obraze. Unikátní bonusy bez reklam a další pořady televize Prima budeš mít stále po ruce.